ho ten, kdo ho nejlépe nakreslí. Čas už běží. Hej, Mary, máš něco pod nosem? Ne, Bene, to vůbec není vtipný. Podle mě je to strašně vtipný. Tak, musím pírkem vyškrábat nový telefon. Ale ne, pero se mi zlomilo. Musím rychle najít něco jiného. Kůže? Ne. Smradná ponožka? Fuj, to je nechutný. Co to je? Je mi nějak špatně. Jeda, promiň, Jane, to nebylo na schvál. Pokračuju hledání. Obaly, bombony. A tohle je skvělý. Mince, perfektní. Tak, můžu pokračovat škrábání toho zbrusu nového telefonu. Ještě pár detailů. A je to. Je to ideální. Mince vždycky pomůžou. Mary, jak ti to jde? Mně? Jo, hnedka začnu kreslit. Já už jsem zapomněla, cože máme kreslit. Jasně, telefon. Hlavně musím napsat, co je to za telefon, aby to všichni pochopili. Úžasný. Bene, líbí se ti to? Tvoje kresba? Uj. Já jsem tady, vy jste na mě zapomněli, nebo co? Co? Vy už to máte? A já nic nemám. Moje pero. A já kreslou celou noc. Čas už je prošel. Já jsem nic nestihla. Klídek. Mně něco napadlo. Vyměním si obrázek s Benem. Mary, co máš ty? Mám takovou kresbu. Úžasný. Bene? Líbí se vám to? Co? Tohle je na nic. Co? Jak jako na nic? Mary, ty jsi ukradla obrázek. Promiň, Bene. Ano, ti jsem chtěla nový iPhone. A teď si musím dělat fotku. Cože? To je starý telefon. To je hrůza. Nová cena? Barbie. Líbí se vám? Není nádherná? Holky, co to je? Hoďte se na normálu. Není ten Barbie, je to Barbie dort. Koukejte. Vidím, že jste nadšení. Skvěle, tak spouštím čas a běžte na to. Tak, a jak se s tímhle automatem se žvejkama? Možná musím jenom se žvejkat. Možná dostanu nějaký nápad. Jo, to je fakt žvejka. Můžu ji použít jako modelínu. Tak, tyjo, to je fakt cool. Jde mi to. Bene, jak ti to jde? Bravo, jsi šikulka za to. Teď taky vylepím kresbu, nic horší než je ta tvoje. Tohle bude hlava. Tak, potřebuji víc žukaček. Z červených udělám super šaty. Hustý. Mary, líbí se ti to? Snažil jsem se. Fuj, Bene, to je právě jako monstrum, a ne jako Barbie. Super. Povedlo se mi otevřít automat. Musím rozžíkat co nejvíce žíkaček, abych nakreslila Barbie co nejrychleji. Mňam, mňam. Tak, takové množství by mělo stačit. Teď to hezky válím. A dám sem. Pak tohle sem. Tak. Uj, a kde jsou moje brýle? Co je to za hnus? Bene, to jsi ty? A kde jsou moje brýle? Moje brýle jsou číkačky. Fuj. Fuj, Jane, sudej si tu žvíkačku z obličeje. Čas si prošel. Co jste stihli udělat? Jane, ukaž mi svůj výtvor. Jane, učitel je tady. A zase nějaké kliky háky. To je naprostý hnus. Co tam máme dál? Páni Mary, to je kresba, je úžasná. A co nám ukáže Ben? A Ben Dort nechce. Tak Mary dostává cenu. Zaslouží si. Jsi mu nejlepší studentka. Hurá! Kreslení Barbie jsou nejlepší. Tak ochutnám kousek. To je vynikající. A poslední sousto. Lidi, to je naprosto vynikající. Chci ještě jeden kousek. Je tak dobrý, že klidně budu jíst s rukama. Mňam, asi s ním všechno? Dej nám kousek, prosím. Dobrá, tady máte. Ale kousek nechte mě. Díky. Tak, nová cena. Sada kosmetiky. Holky, budete nadšené? A budou tady pro mě ceny? Dobrá, zkusím to nakreslit jen tak ze srandy. Tak, čas už běží. Tak, máme kreslit voskovkami. Jednodušší už to být nemůže. Tak, musím nakreslit obrys. Pak pár detailů sem srdíčko. A můžu to vybarvit. To vypadá opravdu hezky, není to špatný. Dokonce mi to kreslení začíná bavit. Holky, jak se vám to líbí, nádherný, co? Nikdo nemí kreslit lépe než já.
Teď vám ukážu, co umím. Co? To vám teďka ukážu něco skvělýho. Zkrátka, nakreslím to. Právě mi napadlo něco skvělýho. Prosím se čas vymalováváním. Když ty oskouky můžete nastrouhat. Zakryj druhým listem papíru. Až jenom důkladně přežili horkou želečkou. Aby se ty kousky voskovky rozstavily. Vidíte, jak je to snadné? Teď i já něco vymyslím. Jasně! Mám vařící vodu. A voskovky. Voskovky prostě rozlámu a hodím do horké vody. Pak se rozpustí. A budou z toho barvy. Můžu to vybrat rychleji než Mary. Haha, moc se mi líbí, jak to dopadlo. Super. Oj, co to smrdí? Mary, jsi v pohodě? Ale ne, všechno se hřelo. Snila jsem o kosmetice a všechno jsem zapomněla. Co mám teď dělat? Pozor! Mary, buď opatrná. Ale ne, rozhlas mi padá po celém obrázku. Všechno je zničené. Tik tak, blíží se konec. Zhodnotí mi vaše práce. Mary bude první. Co tam máš? O, povedla se abstrakce. To není ono. A co má Jane? A zase ty čmáranice. Dokonce to vypadá směšně. Možná nám Ben udělá radost? Wow, to je mistrovské dílo. Nemůžu věřit svým očím. Sada kosmetiky je tvá, krasavče. A co s tím mám dělat? To je hnus. Mary, nechceš udělat make-up? Jane, a ty chceš taky? Holky, mi slika dostačí hlava. Mám nápad. Udělám oběma make-up zároveň. Pojďte sem. Tak. Parpapam. Hotovo. Tak co, líbí? Snažil jsem se. Bene, co se to udělalo? To je hrůza. Hrůza, jsem mě udělal monstrum. Tak a dost, Bene, teďka od nás dostaneš. Ups. Tak, koťátka moje. Donesl jsem vám jako cenu, kotě. Vidím na vás, že jste to ocenili. Tak začněte kreslit. Čas už běží. Mary, ty jsi dneska tak krásná. Oh, tady obyčejná, jako obvykle, ano. Nakreslit kotě tekutým gelem? Jednoduše už to jít nemůže. Teď oči, uši, tělíčko, dlouhé tělo. Nezapomenu na tlapky. Skvělý, udělal jsem všechno. Co se smějete? Protože jsi se mě zameškal hodiny, kdy jsem se učil kreslit kočky. Já ti teďka ukážu, jak se to dělá. Ochutnám. Páni, to je taky celý. Ty to zkusím znovu. Mňám. Proč všichni močí, že ten gel je tak dobrý? Protože ti máme kreslit a nejíst. Jirka udělal nadhernou kočičku. A Mary už nebude mít čím kreslit. Tady je moje kočička. Tak, takže já si časy prošel. Čekám na vaše práce. Mary, ty se pro všechno snědla a nic nakreslila. Tak ukazujte, ukazujte. Co má Ben? Nic moc. Chápu, že Mary nic nemá. A co Jane? Možná se potěšíš? Wow, to je originální. Hezká kočička. Zasloužíš si ji. Hurá, vyhrála jsem! Teda jsem na kotě! Budu ti říkat chlupáčku, protože jsi měkký a dost milý. Jsi tak hravý. Jane, zdá se, že tvoje kotě chce být moje. Pojď ke mně, miláčku. Tak na co čekáte? Mám hlad. Čekám na své pokyny. Chceme si v prvním kole udělat těstoviny. Těstoviny? No dobrá. OK. Babičko, zbuď se, babička chce těstoviny. Těstoviny? Snadno. Spagety už jsem dělala tisíckrát. Na to není nic těžkého. Všechno udělám podle klasického receptu. Hepčí. No, oh, promiňte, to je jenom mouka. To nevadí. Omlouvám se. Já chci udělat vlastní špagety. Teďka rozklopnu pár vajíček. Dokonce s ním umí žonglovat. Ojoj, stůj! A znovu mi odpusťte. Vždycky se mi zdálo, že umím žonglovat. Tak, až je když to hotové, musím ho rozdělit na malé kuličky a každou nabarvit určitou barvou.
Poté pomocí speciálního strojku nakrájím těsto na samotné těstovinky. Na to stačí jen těstem opatrně projet právě v této mašince. Myslím, že to bude fakt cool a hlavně to bude originální. Každý bude mít obyčejné těstoviny, ale já budu mít špagety a kytíček. Babičko, jak ti to jde? Všechno je v pořádku. Moje vnučka vždycky milovala obyčejné špagety s kečupem. Tak proč je neudělat? Je to syté i dobré. Wednesday se jediná dozbyl. Ruko, potřebuji tvoji pomoc. Nechce mi moje těstoviny chutnat jako klasické těstoviny. Na mě jsou moc světlé. Jestli k ním kápnu trochu černého barviva, bude to tak akorát. Přidám taky kečup. On bude prát jako krev. A ještě k ním mám trochu želé očí, aby to bylo zajímavější. Tak, ségra, můžeš ochutnávat. Ani nevím, kde začít. Asi nejprve ochutnávám většiny klasické špagety. Od dětství je prostě zbožňuju. A myslím, že tentokrát se nic nezmění. Jo, jak jsem si myslela, jsou dobré, jednoduché. Dále ochutnám těstoviny od Enid. Jsou tak krásné a roztomilé. Je to skutečné umělecké dílo. Ani se ho nechce jíst. Ale já ho ochutnám. Enid taky přidala další těstoviny. Vypadají jako tesáky upíra, nemyslíte? I když ty těstoviny jsou nevařené a suché, takže je nemožné jíst. Zbývají těstoviny od Wednesday. Podání není nic horší než to Enid. Wednesday in style. Nejprve chce ochutnat to oko. Je zžilé, že jo? Jo, miluje. Wednesday, jak se na to přišla, že se želé tak hodí k nudlím. Tohle je prostě neskutečně cool. Takové výborné těstoviny dojím všechny. Na talíři nenechám ani kapku omáčky. Myslím, že vítěz je jasný. Ty nejlepší těstoviny udělá Wednesday. Jak to? Taky jsem se snažila. Wednesday, že to dej pryč. Nestraš starou paní. Zlato, se připravila na nový úkol? Jo, chci koktejl. Můžete ho udělat? Snadno, bude to nejlepší. Pro tebe cokoliv, vnučko. Okay. Umím dělat koktejly. A teď udělám takový, že na něj nikdy v životě nezapomene. Základem na koktejl bude obyčejný Sprite. Musím dojít do sklenice takového neblklého tvaru. Teď mě musím kápnout tajnou přísadu, která Sprite dodá požadovanou barvu. Zelenou. Kuku. Ruko, hned běž Enid a dones mi šlehačku. Co je to za ďábelskou ruku? Táhni pryč. Babičko, neurážej můj asistentku. Ta ruka mi moc pomáhá, je to moje kamarádka. Na koktejl dám šlehačku a navrch dám želé oči. Ty jo, těch je. Přiznám se, že želé oči jsou moje oblíbená sladkost. Vypadá to cool, ale jíst to moc dobré. Červený zrob taky nebude na škodu. Na co čekám? Je na čase, abych začala se svým koktejlem. Rozhodně musím začít gumovými vedlítky. Ale nejdřív musím rozdělit do skupin podle barev. Hotovo. Teď je musí po vrstvách vyskládat do vysoké sklenice. Jen se podívejte, jak to krásně vypadá. Tyhle gumítky musím dostat fénem, aby dostály. A posledním krokem je šlehačka. Vždycky dodává nápojům krásný vzhled. A malý želebombonek taky nebude na škodu. Půvabné. Holky, udělali jste krásné a hodné koktejly. Ale vůbec jste nemysleli na zdraví mé vnučky. Já udělám koktejl, který bude především zdravý. Bude z různé zeleniny, kterou vložím do tohoto mixéru. A čím víc jich tam bude, tím líp. No, teď to rozmixuju. Koktejl je hotový. Jak voní? Hrozný, asi budu zvracet. To jo, chce se mi někam utéct. Ale prosím vás, moje vnučka ocení moji starost a její zdraví. Že ano. Je na čase vybrat vítěze. Amen. Všechny koktejly padají moc hezky. Babičin koktejl je právě jako ten nejběžnější. Tak začnu s ním. Fú, to je nechutná větvička. Doufám, že samotný koktejl mi bude chutnat. Fuj, co to sakra je, babi, to se nedá pít. Další ochutnám koktejl od Enid. Vypadá mnohem líp. Šlehačku prostě miluju. A je to opravdu hodně. Tenhle koktejl můžu nepít, ale je žijící. A nesmím tam nechat ani gram lahodné šlehačky. Šlehačka došla, můžu si vzít brčko. Vášní, proč je koktejl tak hustý? Nedá se pít? Jak můžeme pít jasný koktejl, který se mě neochutnala? Ne, to je určitě mimo. Wednesday, všechno na těli na tobě. Hned to ochutnám. Konečně se dobrýho. Klidně bych tenhle koktejl pila každý den, protože je opravdu vynikající. Teď prostě nemůžu přestat.
To je dobrůtka. A kdo je vítězem? Jasně, že Wednesday. Uděláte nejlepší koktejl. Gratuluju. Vnoučku, jaký koktejl nás čeká v tomhle kole? Babičko, je to jednoduchý. Podělejte mi salátek. Chci něco lehkého. Salátek, salát, udělám ho. Pár minut a budeš ho mít. OK. Udělám ti ho. Právě jsem dostala zralé listy salátu. Oni budou tvořit základ mého salátku. Jak jinak? Dále použiju sýr a krekry. Dá se, že i já znám recept toho vašeho Cezara. Nesmím zapomenout ani na šternatá čery rajčátka. Ozdobí salát i jeho chuť. Všechno mám hotové. Skvělý. Vymyslela jsem, jak udělat salát nejen dobrý, ale taky krásný. Znovu se vrátím k tématu květin a ze zeleniny vyrobím malé, ale velmi rostlinné květinky. Mám to i vhodné formičky. Podle mě je to skvělý nápad, protože to vypadá jako skutečná kytice. A je to takový výborný salátek. Jaké květiny, to je nuda. Salátu chybí něco tmavého. Aspoň pár lístků bazalky. Tuhle lebku miluju, takže taky bude na talíři. Právě na tu lebku nalepím ostatní suroviny, sýr a šunku. Teď to musím celé naplnit kečupem. A dát tam dvě oči. Koukejte, jsou krásný. Lebka je teďka mnohem zajímavější. To je hrůza. Kdybych to viděla v noci, strachem bych se propadla. Ale stejně o tom nerozhoduji já, ale naše malička. Hurá, konečně nějaké dobré jídlo. Wednesday, co jsem teďka udělala? To je hrůza. Nikdy jsem neviděla tak hrozné saláty. Je to děsivé i na dotek. Tak já to nebudu jíst. Uvidíme, či ho překvapí babička. Její salát opravdu hodně vypadá jako Cezar. Takový salát bych jedla od rána do večera. Ani se mi nechce přestávat. Chci ho co nejrychleji sníst. Byl opravdu výborný a taky zdravý. Teď budu mít tolik síly. Ale ještě musím ochutnat květinky a tanit. Fú, to je jen zelenina, není to dobrý. Ale babičin salát mi moc chutnal. Babičko, nerozptiluj se. Malička má pro nás nový úkol. Chci na dezert koblížek. Udělám ti ho. Tihle taky miluju. To znamená, že vím, jak je dělat. Už vidím, jak nebudu jejich koblihy. A proč jako? A vůbec hlavní je, že jsou dobré. Nebude se přece na ně jen dívat. Já zase udělám něco barevného. Teda spíš, každý můj donut bude mít jinou barvu. Obvykle sladitel líbí. Co to bylo? Nepřibližuj se ke mně. Nerušte mě v pečení. Moje koblihy budou brzy hotové. Čas práce je hotová. Je na čase zdobit. Jistě, co bychom si počali bez jahodového syrupu? Opravdu vypadá jako krev. Ale to není všechno. Pomocí bílé polevy nakreslím vzor podobě pavučiny. Je to, jako bych toho koblihy vytáhla z pavučího hnízda. Ruko, dnes si prosím nutelu. Šup, šup. Děkuju, jsi šikovná. Bez té bych neudělala netopíry. Podívejte se, jak je to skvělé. Hlava je mu k ničemu. Povedly se mi opravdu krásné donaty. Zajímavé. Já nechci koblihy moc dobit. Aby byly chuťově zajímavější, donaty jednoduše posypu moučkovým cukrem. Je to klasika a všichni kolem ho milují. To znamená, že mé vnučka bude taky ráda. Moje barevné koble jsou taky hotové. Jsou tak krásné. Můžu se s nimi i fotit. Hustý. Ale to není všechno. Těm koblihám se taky skvěle hodí barevný posyp. Stačí ho otevřít. No tak, nejde mi to. Jejda. Teď od toho mám celý jazyk. Ale to je v pohodě. Jinak časem blnička vybrala vítěze. Zajímavý. Benzio se udělá něco neobvyklého. Dokonce ty netobíři vypadají lahodně. Hám? To není špatný. Ale musím přiznat, že jsem čekala víc. Další koble jsou od babičky. Než je s ním, si z nich postavit malou věžičku. Bude tak mnohem pohodlnější jíst.
Obyčejné koblihy. Dobrý, ale nic zvláštního. Kouknem se, čím je hned ohromí. Ty koblihy jsou nejvíce podobné těm, které tak miluju. Chutnají prostě báječně. Anet, je to jasný, tvoje koblihy jsou nejlepší. Děkuju, jsi šikulka. Vafle! Úžasná volba. To je snadné. Paráda, začnu s vajíčky. Podívejte, jak to umím. Pozor, jak to rozpíješ. To taky chci, babičko. A teď cukr. Ale jen trochu. Chápu, jen trošičku. Jsem šikulka. Čím víc cukru, tím líp. A teď mouka. O, já se asi kejknu. Ne, přes tohoto. Hepčí! Ups, ty jsi tomu dal, vnoučku. Celé jsi nás zamazal. Ale prosím vás, to byla nehoda. Skvělý, mouku mám, teď ten neliju mlíko. To nebude těžký. Jo, aktivuju super rychlost. Jsem rychlejší než jakýkoliv mixér. Překvapení. Skvětosky maličku určitě rozveselí. Krása. Mísy jsou hotové a těsto taky. Stačí jen spojit. Vydrž ještě chvilku, ségra. Tyhle wafle budou fakt něco. Hustý. Je paráda, že mám wafovač ve tvaru srdce. Naleju do ní barevné těsto a upeču krásné duhové wafličky. Ještě chvilku a budeš je jíst. To je prostě bomba. Yummy. A ještě je ozdobím čokoládou a posypem. Tak to bude ještě hezčí. Sám bych je snědl. To je krása. Tak budou všechny zuby zelené. Barva kazí žaludek a chuť vaflí, takže je nebudu přidávat. Malá ochutná moji vezi a nebude moci přestat. Babičím tajemstvím je vodový syrup a taky máslíčko. Tyhle vafle jsou báječné. A co přírodní barviva? Z cukety budou moje vafle nejen dobré, ale i krásné. Dva v jednom a vítězný máš je v kapse. Stačí přepad nezbytných ingrediencí a těsto můžu najít do vaflovače. Pojďme na to. Voilà. Šéf nabízí vaší pozornosti nádherné vafle. Teď je musím ještě ozdobit a přepad lístku pro efekt. Listy, to je nechutné. Dobrou chuť, malička. To je zajímavý. Wow. Vy jste se teda snažili. Úžasný. Začnu waflemi, které dělá babička. Jsou dobré. Ale jsou až moc jednoduché. Páni, to je zajímavá ozdoba. Co tady dělají ty listy? No to teda ne. Ale samotné wafle vypadají hezky. Teď je ochutnám. A to je hnus. Chutná to jako žínka. To nechci. Ty, to jsou skvělé vafličky. A ještě je to do srdíčka, to je roztomilé. Díky, brácho, jsou úžasné a moc dobré. Mňam. Jsem plná. Vyhrál jsi, bráško. Hurá, děkuju. Co tam kreslíš? To hned uvidíte. Udělejte mi hranolky. Snadno. Bude uděláno. Hej, babičko, už jsme začali. Já o ní nespala. No, rozumím. To je olej? Super. Kam ho vždycky lí? Hej, proč to neteče? Vypadá to, že víčko je rozbitý. Tak to bude rychlejší. Teď je všechno v pohodě. Já jsem stejně takový šikula. Tenhle pytel mražný hranolek jsem se schovával pro sebe. Ale pro se, kdo mi není ničeho líto. Ale ne, stůj! Máš tam až moc oleje. Hej, odkud se budou ty cákance? A to bolí, necákej. To je nesnesitelné. Jo, takhle vaří, prosím tě. Sorry. Promiň, babičko. Musíš tam dát mnohem méně oleje. Sleduj a uč se. Tolik stačí. Teď můžu zapnout sparát a přidat hranolky po malých porcích. I když máš pravdu, tak je to rychlejší. Hlavní je, aby olej necákal. Chutné a křupavé hranolky jsou hotové. Můžeš je naservírovat a dát jim šemnatý kečupíček. Co říkáte, šéfe? Bravo, babičko. I když podání je slabé.
Ve vízi musíte ukázat, co je vás a projevit fantazii. Hranolky rozdělím na porce a vezmu si velmi tenký pátek slaniny, trochu ji orestuji a obalím s ní hranolky. Voilà, to je mnohem lepší. A s tou omáčkou máte pravdu. Díky tomu bude pokrm mnohem chutnější a Petržalka tomu dodá kouzlo. Fantastické. Bellissimo. Nevím, jak dělat hranolky. A mám to. Malička bude v šoku. Protože ji pohostím svými oblíbenými gumítky. Vypadají stejně jako hranolky. To je nápad, co? Dobrou chuť, ségra. A vzhledem k tomu, že všichni přidávají omáčku, udělám to tež. Ale místo toho k ním naliju jahodový sirup. Dobrou chuť. Hurá, hranolky padají úžasně. A tak krásně voní. Pojďme se podívat, co udělala babička. To je skvělý. Potom se budu oblizat až za ušima. Mňam. A co mu dělal šéf? Petržel nejím. Ale omáčka je docela dobrá. Yummy. Páni, stojíte za vyzkoušení? Fu, nemám ráda slaninu. A co pak asi udělal můj bráška? Páni, to je žele, tyjo. Chci víc. To je úžasný. Mňam. Zase dám vítězství bráchovi. 2-0, díky miláčku. Tak to je mnohem lepší. Děkuju, babičko. A teď si sushi. Tak jo, v tom jsem profík. Krista pána, co to jsou sushi? Nory a ryba, to je hnus. Vzhledem k tomu, že malička má opravdu šoku z želé hranolek, myslím, že sushi taky udělám ze želé. Nejprve musím nalít želáčku a pak tam dám gumové oči. A já jsem, že taky Haribo médi. Udělal jsem úžasné sladké sushi. Hustý. Zbývá jen polít sirupem. Wow. Koukejte, jak to je krásný. Kdo je tu nejlepší, co? Yummy. Páni. Samotné žele hned nezažene. Navíc je malá už jedla. Pokud žádá o sushi, znamená to, že to sushi. Nejprve uvařím rýži. Rýži? Takže to je to, z čeho se dělají ty vaše sushi. Babička ví, jak se dělá rýže? Nedívejte se sem. Druhou ingrediencí avokádo. Maximum zdravých tuků, minimum škodlivých sacharidů. Oj, tohle babička taky umí. Ach, ty babičky. Rozhodně nezvládne nakrájet lososa na tak tenké plátky jako profík. Rýže uvařená. Ach ano, úplně se zapomněla na nory. Ze síru avokáda udělám náplň. A podložka mi pomůže dát sushi požadovaný tvar. Báječné. Jediné, co musím udělat, je položit nahoru rybu. Jídlo šéfa je hotové. Páni, nějak za šéfkou zaostávám. Co dělat? O, mám nápad. Jestli chce kulatý tvar, můžu vzít okurku, vyříznout místo pro náplň a dát do ní sýr. To budou sushi v babičním stylu. Máme hotovo, miláčku. Tak uvidíme. Jako sushi to nevypadá, ale i tak to zkusím. O, vůbec mi to nechutná. Promiň, babičko, já takové věci nejím. Ale sushi od šéfa vypadají přesně tak, jak jsem si nekreslila. Vypadají takhle hodně. Hám. Jo, jsou tak dobrý. Yummy. A co je tohle? Ale ne, to je ostré wasabi. Pomozte mi. Páni, to je krása. To je vynikající. Skvělé, brácho. Zase jsi nejlepší. Vyhráváš. Jo, hurá. A nakonec chci kávu. To udělám během chvilky. Dobrá za to. Máš ho mít? Tenhle sáček se mi doma válí už hodně dlouho. Konečně nastal čas ho použít a uvařit čálek aromatické instantní kávy. Stačí to zalít roucí vodou a přidat mléko. To je perfektní. Hej! O, fuj, to je tak hustý, fuj. Sadím si, že moje malé milé studené a sladké kafe. Vezmu trochu ledu a nalil tam čokoládový sirup a zároveň jim ozdobím skleničku. Tak, to je úžasný. A teďka použiju tou usečenou kávu od profíku. Vím, že to bude určitě moc dobré.
A taky miluji šlehačku. Když chutná mě, tak bude chutnat i maličké. Zadám, skvělý kafe, co? A zubím to Oreo. Hustý. Co, babi? Co tam posloucháš, vnoučku? Oceň to, babičko. Juhu! Vlastně tu máme výzvu. To je vůně. Šéfka používá tu nejlepší zrnkovou kávu. Nejprve musím zrnka namlít a poté můžu dělat samotnou kávu. Všechno musí být přesné, jen tak získáte dokonalou chuť kávy, což znamená, že já určitě vyhraju. S pomocí této nádoby můžete kontrolovat objem mléka a zároveň vyšlehat přímo tady. To je technologie. To je jednoduché, babičko. Taky můžete použít skvělé pomocníky, aby se dosáhlo takového výsledku. A ještě do tajemství. Cukrová vata udělá každou kávu úžasnou. Jak se vám to líbí? Wow, dobrou chuť. Hustý, poznám babičin hrnek. O, a to je tak nechutný, nemůžu takovou kávu pít. Jak to? Wow, cukrová vata. Tyjo, to je mega cool. Jak se vám líbí můj knírek? A na tu kávu jsem zapomněla. Měla bych ji taky ochutnat. A ne, bez cukrové vaty, jasně. Moc mi to chutná. Awesome. Mňam. A co dělal bráška? Páni, to je Oreo. A dokonce ve šlehačce. To je dobrůtka. Mňam. Yummy. Ledová káva je úžasná. Hurá, já viděl, že jí to bude chutnat. Komu bych měl dát vítězství? Těžká volba. Vyhrává šéf. Tohle je ta nejlepší káva, jakou jsem nepila. Haleluja.